Takže zdravím všechny cestovatele. Právě jsem se dostal do města Ujny. Jel jsem jako správný gringo autobusem, plný gringošů. Co vám budu povídat? Trošku jsem to před tu jízdou přeťáp. A normálně jsem celou dobu spal, nechápal jsem, jak se to stalo. Asi mi Bůh, co mě má dneska rád. Je tady spousty gringošů, spousty otravných lidí. Nedej si teď splnovat taxíky, takže jdu pěšky. Se podívat zrovna na hřbitov vlaků. Tenhle hřbitov vlaku je taky gringo trap, ale je to každopádně zajímavá věc, protože dřív se v této oblasti ve velkým těžili minerály všelijaký a vozili se těma vlakama. Jenže potom se přestali těžit, anebo se přestali vozit, nevím. Prostě se na to vysrali. Vysrali se na to ty lidi a šli domů. A ty vlaky tam nechali. Od té doby tam jsou. Déle než 100 let. Tam ty vlaky stojí a chátrají. No. A já tam jdu teďkon pěšky, protože vím, že všichni gringové, nebo většina z nich, si bude někde dávat snídaní, ale nebo takovýhle věci. A pak tam pojedou z tour. A já tam půjdu sám, protože já mám radši klid. Jinak, abych vám dal ještě nějaký údaje tady k tomu místu, tak nacházím se ve výšce 3600 metrů, takže je tady celkem zima. V noci myslím, že teď tuhle dobu zrovna to může být tak kolem nuly, mírně pod nulu, ale myslím, že v jiný období to může být až minus 10, minus 20, ale teď ne, každopádně je ono 0 stupňů, tak je docela zima, pro mě teda. Nemám na to úplně vybavení. Takže to je jedna věc. A jinak tady asi moc neprší. A nachází se tady, pro ty, co to nevíte, vím, že jako nemusíte vědět všechno, protože dneska se dá se všechno najít na Google, tak proč bychom se něco učili. Ale víte, ono někdy dobrý je se něco naučit. Jinak budete jen kreténi. Většina kreténů si stejně ani ty, když jim řeknete, aby došli. Něco, já nevím, třeba jako uvarit pikenko. Zkuste najít jako uvarit pikenko na Google. Kdo to najdete, napište mi recept do komentářů. Dobře, to jsem odbočil, ale vzdělávání je taky důležitý. Takže nachází se tu největší solné pláně na celém širém světě. Ty dneska půjdu navštívit, ale teď jdu navštívit ten hřbitov vlaku, který navštívím dneska ještě jednou, ale nevadí, co bych dělal. Ještě, jakou má výhodu tohle podnebí. Má to skvělou výhodu, protože když budete spát venku, tak vám ráno budete mít krásně studené pivo, ale potom ve dne už bude tak, může být tak 20 stupňů. Tady můžeme vidět kopulaci psů. Normálně se šukají navzájem, takový grupáč místní. No fakt. Slušný. Tak co vám ještě musím říct, co většina z vás asi ví, ale je to fakt mě to, nikdy mě to nepřestane asi udivovat, mentalita gringošů. Oni jsou prostě jak stádo, úplně, jo, jak voliči to měl Okamury. Prostě Tomio řekne, jede se na Krym, všichni jedou na Krym, tady, hele, jedeme sem, tour začíná tady. Tady to je zajímavý, všichni jedou tam. Tady jezdí prostě gringoši, dejme tomu na 3 hlavní místa. Všichni si zaplatí tour a na to jezdí. Jedno z těch míst je tohle. Jenže samozřejmě teď tam nenajdu nikoho. Protože tam všichni pojedou s tou tour. A někdy samozřejmě to má smysl si tu tour zaplatit, to neříkám, že ne, například když jsme byli v Peru, jako Titicaca, tak prostě je to levný a sami těžko postavíte nějaký vor z petlahví a z rákosí a pojedete tam za těma domorodcema, to jako uznávám, ale tady si platí tour úplně na všechno a hlavně fakt se říká, jo, cestování mám otevřené obzory, jaký vám to asi otevře obzory, to je úplně stejné, jak kdybyste tady po těch kolejích cestovali do koncentráku. Všichni nastoupíte do stejného vlaku a jedete a uvidíte to sami.
a někdo možná se vrátí, možná někdo ne, ale ve výsledku to budete mít úplně stejně na hovno. A je to pravda. Potom se zeptáte tisíce lidí, a jakou máte zkušenost z Jižní Ameriky? Byla jsem v Bolívii a jela jsem Detroit na kole. Bylo to hrozně nebezpečný. Sice už tam dneska nejezdí žádný auta, tím pádem je to vlastně jenom cesta na kole. Ale mám tam to tričko, že jsem to zvládla. Potom jsem jela do Uyuni a tam byly vlaky starý a různý plameňáci. Já jsem z toho byla tak ujasená. No a potom jsem jela na Copacabánu. Tam je taková krásná pláž, to je takový letovisko u nejvyššího jezera na světě. Hola, todo bien? Bueno. A já, co jsem tady od tren? Claro, puedo. Vamos, vamos. Tu eres de aquí? Claro. Y toda vida de la mañana? Sí, todos sí. Los días. Ah, bueno. Sí, tratando. Yo no todos los días, pero sí, yo camino mucho, pero... No trotas. Sí. Ah, ¿de dónde eres? De República Checa. Ah, muy lejos, Bolivia, ¿eh? Sí, sí. ¿Cuándo te vas por allá? Aquí, ahora como un semana. Ah, pero yo, yo visité Venezuela, Colombia, Ecuador, Perú, y ahora voy para Chile. Ah, también. Qué lindo, qué me bueno. Gusta aquí. Sí, sí. Oh, lindo. Bello. Bolivia es bonito. Sí, sí. Poco frío, pero bonito. Ah, y mucho trago aquí. Ah. Mucho alcohólicos. Demasiado. Más sí. De en otros países hay. Sí, sí. Demasiado el alcohol aquí. ¿Tu nombre? Vitek. Vitek. Pavel. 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 Ah. Pavel es normal nombre en República Checa. Exacto, normal. Mucho gusto. Igualmente, un gusto. Je tu zas ráno, je tu zas ráno, nohama stíráš močky na kolejích. Tady to vypadá jak u nás na Horňáku dřív. Můj táta vždycky říkal, proč bych chodil jak kokot po kolejích, když můžu chodit přes kopec. A díky tomu vlastně jsem se naučil chodit, protože když chodíte přes kopec, tak si zvýšíte fyzičku, odolnost a můžete potom chodit. Ale když chodíte po kolejích, no, taky jsem chodil po kolejích. Ne, že ne. Ale doporučuji vám radši ty kopce. Řeknu vám, stejně tvrdil, že takovýhle kus byla, když
Jako nevím, proč na ně lidi hajlovali, ale muziku asi hrajou dobrou. Víš co, to stejně muselo být sranda. Když v Americe a tady jezdili tady ty vláčky a valit tím pustinou, vole, střílet Indiány, zabíjet Mexičany. Newpad Cox. V tu dobu se to ještě moc asi nejelo. No, už asi začínalo. Tak aspoň chlastat. Jen tak se chlastat. Přidávat do kotle a valit to krajinou. Jo jo. To není jak teďko. Jsem viděl ty nový RegioJet, nebo jak se to jmenuje, to je spíš BuznaJet. Tam v růžových košilkách. Dáte si limonádu nebo párek? Nechcete náhodou můj párek? Říkám, odprýskni ty huli brku. Vole, tady to je mašinka pro chlapy, ne pro nějaký piču se, o piču. Já se v tom nevyznám, tohle je jak nějaký chladič nebo co. To mi napište do komentářů. Piču. Hele, co to? To je Facebook. 1931 asi. To není tak starý. Super heat. Tak tahle je z 1931, ale jsou tady starší. Já. Čuráci, vole. Radši chcípněte, než testujte, jestli chcete ničit starobylý památky. Takže takhle to tu vypadá. Tamhle už kamarádi rozbalujou stánky, protože přijdou gringoši. Zatím tu není nikdo. Světelné podmínky se mění na focení, každopádně to vypadá tak fotogenicky, no. Co si myslíte? Já si dopiju pivko, vrátím se tam. Řeknu jim, že s nima na tu tour nejdu, teda jdu, ale ať mě vezvednou pozdějiš. A zajdu se někam nasnídat. Jsem totiž takový individuum. Individuální tvor. Nemám vůbec žádnej kolektiv kolem sebe. Protože mě nikdo nerozumí a já taky nikomu nerozumím. Máte to taky někdo? Napište mi do komentářů. Já jsem tak sám. Já tady nejsem sám, já tady tak chlastám. Ah. Na to výroba koksu.
Pičo, to jsou krystalky. No a takhle se vlastně ten kokain lisuje do takových kostek a to se posílá přes západní Afriku, se to posílá potom do Evropy, no. Vždycky využijete nějaký podržtašky a zpět jim to do prdele, do pásku, do všude, kde prostě koupíte si nějakou osobu, naplníte ji a pošlete. No a potom to nařídíte trošku, tenhle produkt trošku nařídíte nějakýma dobrotama, třeba dobrý jsou na to nějaký léky na odčervení prasat nebo dalších věcí. No a pak děláte nějaký prachy a můžete cestovat. Tenhle druh kokainu, jak se tak leskne, to se nazývá takzvaně fish scale a dost těžko se to schání jak u nás doma v domovině, tak i tady v Latinské Americe. No. Nevím, já se v tom úplně nevyznám v tom procesu výroby kokainu, takže ono tam ani nejde o to, že by to všechno řídili, ale jde o to, že to prostě už vlastně z počátku ty výroby to udělají špatně, no. Tím pádem prostě to nebude čistý. Samozřejmě se tam používají různé chemické sračky, ale co jsem viděl nejlepší asi, tak to bylo v Cali v Kolumbii. A jinak, nevím, no, chtěl bych se dostat na nějakou normální, normální výrobny, no. Co by mě to zajímalo. Celkově ten kokain, to je fakt zajímavý, jak to tu chodí, protože například z Bolívie posílají kokový listi do Peru, aby z něj vyrobili koks. Vlastně potom většina a zase zpátky se posílá koks až z Kolumbie do Bolívie, odkud se posílá potom do světa. Vlastně půlka kokainu v Bolívii je vyrobená mimo Bolívii a zároveň se exportuje listí. Kilo listí tady stojí, myslím, že dolar v přepočtu a v Ekvádoru už má cenu 3 dolary. V Kolumbii nevím, jak to je. A všude taky má trošku jinou strukturu ne, ale jinou genetiku asi taky ne. Spíš jde o, jak se tomu nadává, ale fenotyp. To znamená, že vlivem prostředí prostě ta koka roste trošku jinak a bude mít asi jiný obsahy těch látek. Ale celkově to je zajímavý. Teď by třeba bylo zajímavý, jeden gringoš mi říkal, ty vole, já nechápu, proč když jede bus z Argentíny nebo z Brazílie do Uruguaye, tak ho kontroluje jenom jednou. A proč když jede z Bolívie, tak ho kontroluje 5x. A já mu říkám, tak to nechápej teda, tak seš asi debil, ne? Protože ty tašky jsou přervaný koksem až na půdu, ty vole. Zajímavý. Jaj. Crystal Coca. I když je tady Gringo Trap, tak pivo mají ze stejnou cenu jako všude jinde. A dal jsem si polévku. 6 bolivianos. Co to tady je? Asi, grazie.
na Česko, na Prah, na Prah. Když zůstaneš srabe sám, radaj srabi, nemaj strach, vyrazíme všetci spolu, roztrvíme jich na prach. Co let po revoluci a Němci se tu proháňají jak za války, vole. Všude jenom skopčáci. Jestli tu není česká vlajka, tak si budu stěžovat samotnému Zemanovi. Tady chilská, dominikánská. Evropská unie, tak to je škoda slov. Itálie, hnus, cigáni. Turecko, muslimové, hnus. Ale tohle? Co je tohle za vlajku? Napište mi do komentářů. No jasný, Rusko, toho nesmí chybět. Tady to je podle mě nejlepší vlajka na světě. Motykas se samopalem, to je prostě nějaká západoafrická země, si myslím. Ale nevím, jak se jmenuje, napište mi to do komentářů. Fakt zmatenej, tady Venezuela oprejskaná. To bych potřeba vyměnit, ale aspoň, že ji tady mají. To není prdel, není tady česká vlajka, jestli někdo sem pojede, tak ji sem doneste. Přece musíme být hrdí na svůj národ, ne? Se na to podívejte, však Babišov jsem byl dokonce až na Krymu. A to je nemocnej. Vemte si, kdyby byl zdravý, kam by se až dostal. Kdyby byl zdravý, jak by se dostal třeba... Těžko říct. Každopádně... Každopádně tohle je prostě něco takovýhleho, no. Nějaký vlajky. Už mě fakt ty Němci serou. Jediná výhoda Němců je, že nemějí česky. Jinak žádný výhody vlastně nemají. Takový národ babráku. Ukažte mi jediného Němce, co něco dokázal. Jeden byl, ale toho nikdo nemá rád. A ještě k tomu to byl Rakušák. Takže vlastně žádnej. Vole, Angela Merkel, co dokázala? Udělat si selfiečko. Mucho gusto. Es amigo de Bolivia? Claro, de Sucre. De Sucre. Que está vendiendo en el salar. ¿Y cuánto tiempo tú vives aquí? ¿O trabajar aquí? Aquí. Dos días más aquí. Sí. ¿Y regreso de Sucre? Sí, después a Sucre. Por una semana ya a mi casita, ¿no? Claro. ¿Pero tú trabajas solo aquí? Sí, por cinco días. Vendedor? Y regresó a Sucre, sí. Y otra vez. Otra vuelta después de unos dos semanas así. Para producir, para trabajar, todo eso. Ah, claro. Qué bueno, entonces, un día de sur. ¿Y de mapas son de qué material? Es hecho en tela de algodón, que está estampado a una tela. Sí. Es bueno, pero yo no necesito y no puedo porque solo claro. Yo siempre en viaje, ¿sabes? Pero es lindo. Sí. Tady je všechno za soli. Úplně všechno. I tato lama je úplně nasolená. No, nevím, proč bych tu chtěl bydlet. Každopádně tohle je hotel, který je postavený ze soli a dřeva. A střechu má z plastu. Vamos, amigo. Vamos? Vamos. Vamos.
Yama? Yama. ¿Sí? Sí. Bueno, yo no, nunca. ¿Y qué es esto? Es comida buena también. Es quiquincho. Quiquincho. Sí. Eso vive debajo de la tierra. Sí, aquí no hay muchos animales, ¿no? No muchos animales, sí. ¿Solo vicuñas? Llamas. Esto. Sí, esto. Takže součástí naší exkurze, kterou jsme si zaplatili, je takzvaný židovský trekking, protože Němci si taky zaslouží nějakou odplatu. Hořela nám pneumatika, ta Němka se s toho málem posrala, nevím. Tam hořelo tolik věcí dřív a všichni to vydrželi. Každopádně teď tady jdeme do vesnice, kde bychom měli žrát oběd jménem Lamu, by se měl poprvé v životě ochutnat, konečně. Vždycky jsem v Peru chtěl ochutnat lamu. Mohli jsme jít s ním, ale Němci se bojí. Jede. To kolo za chvíli upadne. A tak tohle to je konec exkurze. Poslední kousek, co mám. Poslední moje amor. Chápu pohory, v nějakých podmínkách prostě mačky a tady ty věci chápu. Ale tady v těch podmínkách je to úplná největší pičovina. Je mi nejlepší chodit bos nebo v žabkách, žabky jsou taky na hovno, v kroksech nebo v něčem. Ale všichni tady ty super cestovatelé mají pohory a teď tady obcházejí louži, protože ježiši, aby se mi náhodou nenamočili. Tak si jen tak kroksy nementi, ne? Ne, ale fakt já to nechápu, proč všude. Tady v těch městech, v Peru, v Ekvádoru, všude vidíte tady ty trekkery, vole, nabouchaný v pohorách. Sice ještě nevyšli ani na Radobíl, ale hlavně, že mají boty. Podívejte na ty kaktusy. To doma nemáte, co? Tak jsem poprvé v životě žral lamu. Bylo nás tam 4 Němci, 2 Rakušáci a všichni to byli vegetariáni. Takže jsem žral tu lamu sám. Lamy jsou hrozně pěkný zvířátka pro mě. Až jednou budu velký a budu mít svůj barák nebo něco takového, nějakou chatrč, tak bych tam chtěl mít kapibary a lamy. To jsou fakt zvířata, které se mi líbí. Protože mají obě tyhle zvířata, jak lamy, tak kapibary mají úplně v piči. Kapibary ještě víc, ale zase lamy jsou odolnější. Ty nepotřebují nic. Hodíte je do mrazáku, oni to přežijou. Ale tohle jsou nějaký takový, nechtějí se se mnou bavit. Hej, lamo! Jak to je? Jaký to dneska je? Dobrý? Moc gringošu, viď? Baterie se nějakým zázračným způsobem dobila, ale já jsem se teda nedobil. Bolí mě hlava, protože tady je hroznýho slunka. Všude jenom sůl. A tady přede mnou se nachází vodní plocha, která mě odděluje od stáda lam. A já ji budu muset nějak přebrodit nebo přeplavat, protože se mi nechce obcházet. A taky nevím, taky mi můžou ujet moji němečtí. Chtěl jsem říct přátelé, ale nemůže to být přece přátelé, ale přece nás okupovali. No, možná to bylo za nich lepší než teď. Heleč, čumte na to. To je, když jdete u nás potom.
fakt vypadá některé úseky, jak když jdete po ledu. Vůbec nemám představu, jak je to hluboký, ale doufám, že moc ne. Uvidíme. Mrkneme se na to. Tady už se mírně propadáme. Vůbec nejsem znalý toho, jak to vlastně funguje, že tady je tolik soli. A takovýhle pažin. Černáku. No, už mě to nebaví. Takhle prostě tady žijou lamy. Žerou trávu a serou. To je jejich život. Tohle to je taková malá popelichana. Takže právě jsem zaplatil 30 bolivianů za vstup do tohoto parku. Nevím, proč jsem to udělal, když jsem úplně v pohodě návlíc na černo, ale ani mě to nemrzí zrovna. Protože fakt po dlouhé době vidím něco, co vůbec nepřipomíná něco, co už jsem viděl. Ostrov plný kaktusů v solných pláních. Tohle musím říct, že ty bolivijci umí udělat fakt pěkný kaktusy. To se mi líbí. Má to takový netradiční nádech. To. Zdeno! Zdeno! Jaj, kde je ta kurva? Někde asi pod kořenem zase. Píče, to jsou kakťáky. Jsou fakt pěkný kaktusy. Jsem fakt živě neviděl takhle velký kaktus. Prísahám piču. Nikdy jsem to fakt neviděl. Ani takovýhle solný pláně jsem neviděl. To je fakt, úplně zcela upřímně říkám, že to je dost zvláštní, protože jinak skoro všude na světě je všechno stejný, ale tohle je fakt trošku jiný. Fakt jo. Prostě dost zajímavé místo. Zvědavej, jaký na mě nechá tohle slunce následky, ale možná docela velký, protože jsem vysoko. A fakt to pálí celý den. Každopádně, co bych pro tohle neudělal, pro tenhle trekking.
Hůrova. Však se na to podívejte, to jsou úplně monumentální kaktusy. To ani v Travel Wheel nenajdete. No tam to najdete určitě, tam najdete lepší věci. No, nevím teda. Chtěl bych vědět, jak píchá ten autor. On učí lidi, jak cestovat, ale řekněte mi, co on procestoval, to mi řekněte. Jakože honit si péro na hostelu a psát e-book o tom, jaký to je si honit péro na hostelu, to je jako zajímavý, ale nemá to s cestováním nic společného. Nic vezli, ale měl bys to pojmenovat jinak. Ne, nebo Bible, ale... No, nevím ani, jak by se to mohlo jmenovat. Největší píčevina na světě? Možná tak. Tohle to jsem si jen tak odbočil zase. Jak se říká, občas to chce trošku píchnout tady do těch lidí, co vydělávají na nebohých, inteligenčně slabých lidech a prodávají jim píčoviny. Že se nestydíte. Takže právě se chystám ochutnat pivo, které podle údajů na lahvi by mělo být vařeno v pivovaru nejvýše položeném na celém světě. Barva nic moc, vůně podobná jak Braník, takže 5% to má, uvidíme. Nebudu se k tomu vyjadřovat, abych náhodou nepokazil atmosféru tohoto místa. Jako správný gringoši vyfotili s tím, s dinosaurem a talířem. Už bude asi pro dnešek všechno. Doufám, už mě to nebaví. A už bude 6 hodin. Takže nějak takhle to vypadá. Jsme se dostali na místo, které se nazývá Gringo Trap. Potřebujete k tomu zapadající slunko? A to je všechno vlastně. Pak je takhle nachytáte. Oni se budou fotit, ale můžete jim třeba zkusit něco prodat nebo ukrást. Lepší je to druhý. Nebo oboje najednou, to je to nejlepší. Nevím. Tak slunce máme všude, to není vůbec zajímavý. V Čechách, na Moravě. Dokonce i ty Moraváci po srání mají slunce. Slováci to nevím, jestli mají slunce. Napište mi do komentářů, jestli mají Slováci na Slovensku slunce. Jestli jo, tak nějaký fejkový, bez tak. Něco jako rytmusový Gucci topánky. A cecky. Takže právě je 6 hodin a 36 minut. Já právě končím tour. První takovou tour, co jsem si po dlouhé době zaplatil. A bylo to celkem dobrý. Přišli jsme o jednu pneumatiku. Pak nám řekl, že máme čekat
že za hodinu se sjedem u auta, tak jsme se tam sešli a on přišel až za 2 hodiny. Ale viděli jsme, třeba zrovna tady by se to těžko dělalo samotnému mě. Hodně, jediný co, takže bych si půjčil motorku, která by asi stála bez tak, možná je víc jak ta Tour. Asi určitě. Takže tady to prostě bylo ekonomiko. Původně jsem si říkal, že se na to vyseru, ale jsem rád, že jsem to neudělal, protože jsem neměl představu, jaký to tu je. A je to tu takový, že jsou tu fakt velké vzdálenosti. A pokud něco chcete vidět, tak potřebujete auto. Takže tohle určitě doporučuju. Zaplatil jsem 120, jinak platí 200, ale já jsem řekl, hele bábo, 120 nebo běž do prdele. Myslíš, že jsem jako nějaký běžný gringoš? A ona řekla, jo jo, dobře, dobře, Vítku, dobře. Dobře teda. Takže tak, no. Chudák paní Rakušanka je zoufalá, protože potřebuje hrozně chcát a tady na těch planinách je to velmi těžký. Teď je tam, kde jsem teď před chvíli byl. Je to fakt tady na těch planinách těžký, pokud teda nechcete, aby vás někdo viděl. Pokud vám je to uprdele, tak je to všechno v pohodě. Ale pokud jste stydlivá paní z Rakouska, tak je to těžký. Ale pan Rakušák ji zakrývá. A bolí mě bříško. Jsem něco asi spatného spapal. No a tak, tady už končí můj vlog dnešní. Ale co je, ono to není ani tak zajímavý, ale prostě co je takový fakt, že v těchto podmínkách, jen co zapadne slunko, tak cítíte, že je kosa jako svině. A jen co vyleze, tak se to hrozně rychle oteplí. Ale teď kon zapadá. A jak jsem už říkal, tak tady může být v noci až kolem nuly i pod nulou. Takže tak, no. Tak už zapadni ty debilní slunce. Chci si dát pivko. Běž už někam, běž spát. Už mě tady sereš. Běž. Zmizni. To je hrozný slunce tohle. Běž do hajzlu. Dělej. Jsem dehydratovaný. Potřebuji pivko. A mě zvonartu. To vůbec ani si nepřejte vědět, co jsem dělal včera tuhle dobu. To teda ne. Ale nechápu, jak jsem to... Tohle to vám fakt lidi nechápu. Že tady tě užívání jakýchkoliv doplňků je hlavně o psychice. Stejně tak jako když jste dobrý mních, tak si dokážete vyvolat takový různý stavy. Tak stejně tak včera jsem nějakým takovýmhle podobným způsobem jsem dokázal zregulovat svoje chemický prostě složky mozku k tomu, abych usnul, když jsem byl úplně najetej. A normálně jsem spal celou noc. Fakt zvláštní. Jediný, co bylo divný, že mi ráno stál penis. A vidíte. Konečně to slunko odešlo. Tímhle končí tenhle díl. Možná uvidím, kolik to bude mít minut. Jinak to udělám ještě delší. Jdeme odtud, to prdele.